Je 10. února 2024 a udělalo se nám krásně. Mělo by být kolem 14 stupňů, tak jsme se rozhodli provětrat naše motorky. Moc velký plán nemáme, ale napadlo nás, že bychom si mohli dát kávu v Luhačovicích, protože tam je krásná cesta plná zatáček a hezkých výhledů. Tak jeden. A ještě vám představím jezdce, kteří se našeho výletu zúčastnili. Na Hondě 500 jede Mírek, který má nový stroj a potřebuje ho zajet. Další je Robert, který jede na KTM Adventure 890. Na Hondě Afrika jede Josef a já mám Hondu NC 700 a jsem Dan. A teď si s náma pojďte vychutnat náš výlet. Cesta nám krásně ubíhala a protože jsme byli po zimě z motorek nadšení, zastavili jsme na odpočívadle a Robert navrhl, že bychom se mohli podívat do Otrokovic a dát si kafe až tam, v Harley Pablo, kde je i muzeum Harley. Tak jsme to všichni odsouhlasili a jeli jsme. Jsme na místě. Harley Pub nás přivítal krásným prostředím a pohodovou atmosférou. Posadili jsme se, dali jsme si něco k pití a poklábosili. A po krátkém občerstvení jsme se rozhodli podívat se do muzea, kde naleznete nejen motocykly značky Harley Davidson, ale i stroje se zvláštním určením této značky. Například sněžné skutry, golfové vozíky, i člun, dokonce i elektrokolo a spoustu různých věcí, co s tou značkou souvisí. Tak si to pojďte prohlédnout s námi. Prohlídce jsme dopili a pomalu jsme vyrazili domů. Bylo pořád nádherně teplo, takže se jelo
Bude a tam, tak si mějte hezky, nashledanou. Ale já jsem nechápal, Pepa žijel, Pepa je vždycky pomalu a teď říkám, ty vole, je to on, není to on, tak jsem jel za ním to zkoum. No, to jsem, já jsem čuměl. Tak jedem, ne? Jsme z tu doma, dneska jsme najeli krásných 195 km. Bylo teploučko kolem 15 stupňů, až tady u Bečvy bylo trošku větší zima, to možná 11. Myslím si, že jsme si to všichni užili. Takže. You go.